Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál RI 121 se věnuje metrickým úlohám v prostoru, konkrétně vzdálenosti dvou bodů, bodu od přímky a bodu od roviny. Vzdálenost dvou bodů AB v prostoru se podobně jako v rovině vypočítá podle tohoto vzorce, kde A1, A2 a A3 jsou souřadnice bodu A, B1, B2, B3 pak souřadnice bodu B. Dokažte, že dané tři body jsou vrcholy trojúhelníku a vypočítejte jeho obvod. Dané body si můžeme umístit do souřadnicového systému O, X, Y, Z a vidíme, že jsou vrcholy trojúhelníku. Početně to však provedeme tak, že si zjistíme, zda tyto tři body leží v jedné přímce. Pokud by ležely, nemohly by pak být vrcholy trojúhelníku. Tedy najdeme parametrické vyjádření přímky P určenou bodem A a směrovým vektorem UP. Jehož souřadnice určíme z rozdílu souřadnic bodů B minus A. A zapíšeme parametrické vyjádření přímky P, xová souřadnice rovná se 2 plus 2t, y se rovná 3 minus 2t, z se rovná minus 1 plus t. Dosadíme souřadnice bodu C za souřadnice přímky P a dostaneme tuto soustavu tří rovnic. O jedné neznáme. Pokud pro tyto tři rovnice existuje stejné reálné číslo T tak, aby nastala platná rovnost, pak bod C leží na přímce P. V opačném případě neleží. Tedy z každé rovnice si vyjádříme parametr T a vidíme, že není stejný. Z toho tedy vyplývá, že body neleží v jedné přímce a tedy jsou vrcholy trojúhelníku. Nyní si vypočítáme jeho obvod, a to pomocí délek stran trojúhelníku ABC, kde délku C si označíme jako vzdálenost bodu AB, délku B pak jako vzdálenost bodu AC a délku A jako vzdálenost bodu BC. A postupně dosazení do tohoto vzorce vypočítáme tyto délky. Tedy pro vzdálenost bodu AB platí 2 minus 4 to celé na druhou plus 3 minus 1 to celé na druhou plus minus 1 minus 0 to celé na druhou. Vypočítáním umocněním pak dostaneme vzdálenost bodu AB o velikosti 3, a tedy délka strany C je rovná 3. Podobně vypočítáme vzdálenost bodu AC a dostaneme 4 odmocniny ze 3, tedy délka B je rovná 4 odmocninám ze 3. A délku A pak vypočítáme ze vzdálenosti bodu BC a dostaneme, že délka A je rovná 7. Dosazením do vzorce pro výpočet obvodu trojúhelníku za délky jeho stran pak získáme obvod O se rovná 10 plus 4 odmocněny ze 3. Vzdálenost bodu od přímky. Mějme bod A o souřadnicích A1, A2, A3 a přímku P. Vzdálenost bodu A od přímky P je rovna vzdálenosti bodu A od bodu P, který je průsečíkem přímky P s rovinou ρ, kterou vedu bodem A, a to kolmo k přímce P. Jednoduše řečeno, průsečík P
je průsečík přímky P a přímky Q, která prochází bodem A a je koumá k této přímce P. Postup řešení si ukážeme na příkladě. Máme tedy určit vzdálenost bodu A o souřadnicích minus 2, 5 a minus 4 od přímky P danou parametrickým vyjádřením. Průsečík P leží na přímce P, a tedy jeho souřadnice vyhovují souřadnicím přímky P, a tedy mohu psát, že xová souřadnice průsečíku P je minus 3 plus 4t, yová minus 2 plus t a zová 3 minus t. Stačí tedy určit parametr t a dostaneme souřadnice bodu P. První způsob určení parametru t vychází z toho, že skalární součin směrových vektorů dvou kolmých přímek je nulový. Souřadnice směrového vektoru přímky P určíme z parametrického vyjádření přímky. Souřadnice směrového vektoru přímky Q pak z rozdílu souřadnic A minus P, tedy xová souřadnice bodu A je minus 2, xová souřadnice bodu P je minus 3 plus 4t, tedy minus 2, minus. Minus 3 plus 4t je to též jako minus 2 plus 3 minus 4t, tedy xová souřadnice je 1 minus 4t. Podobně yová souřadnice 5 minus yová souřadnice bodu P minus 2 plus t je to též co 5 plus 2 minus t, tedy 7 minus t. A obdobně minus 4 minus 3 minus t je minus 4 minus 3, což je minus 7 plus t. Skalárně tyto souřadnice obou vektorů vynásobíme a dostaneme lineární rovnici o neznámé t. Tu vyřešíme a hodnotu parametru t pak dosadíme do souřadnic bodu P a zjistíme souřadnice průsečíku. Tedy t je rovno 1, minus 3 plus 4 je 1, minus 2 plus 1 je minus 1 a 3 minus 1 je 2. Tedy bod P má souřadnice 1, minus 1 a 2. Druhý způsob určení parametru T je založen na určení obecné rovnice roviny ρ, která je koumá na tuto přímku P a obsahuje bod A. Z koumosti roviny a přímky vyplývá, že normálový vektor roviny ρ odpovídá směrovému vektoru přímky P, a tedy je roven 4, 1, minus 1. Dosazením souřadnic normálového vektoru roviny ρ a bodu A do obecné rovnice roviny dostaneme 4x plus y minus z plus d se rovná 0, a za souřadnice bodu A 4 krát minus 2 plus 5 plus 4 plus d se rovná 0, pak určíme koeficient d, který je roven minus 1. A zpětným dosazením do této rovnice pak dostaneme obecnou rovnici roviny ρ, která je kolmá na přímku P a obsahuje bod A, tedy 4x plus y minus z minus 1 se rovná 0. Průsečík dané přímky P s určenou rovinou ρ pak získáme tak, že souřadnice přímky P dosadíme do obecné rovnice roviny ρ a dostaneme opět lineární rovnici o neznámé T. Tu vyřešíme a parametr T rovná se 1, pak dosadíme do souřadnic bodu P. A vidíme, že dostaneme stejné souřadnice,
které jsme určili prvním způsobem, tedy minus 3 plus 4 je 1, minus 2 plus 1 je minus 1 a 3 minus 1 je 2. Nyní vypočteme hledanou vzdálenost bodu A od přímky P jako vzdálenost dvou bodů AP, a to dosazením do příslušného vzorce, a dostaneme, že vzdálenost bodu AP je 9, tedy vzdálenost bodu A od přímky P je 9. Vzdálenost bodu A od roviny alfa je rovná vzdálenosti bodu A od paty kolmice označené bodem P vedené z bodu A k rovině alfa. Analyticky ji lze vyjádřit podle tohoto vzorce, kde A1, A2, A3 jsou souřadnice bodu A a A, B, C jsou souřadnice normálového vektoru roviny alfa. Určete vzdálenost bodu A od roviny alfa danou obecnou rovnicí. Souřadnice bodu A a normálového vektoru roviny alfa dosadíme do tohoto vzorce a dostaneme 1 krát 4 plus minus 3 krát minus 2 plus 3 krát 2 plus 2 lomeno A na druhou je 1 plus B na druhou je 4 plus C na druhou 4. Dopočítáme a dostaneme vzdálenost bodu A od roviny alfa, že je rovná 6. Dokažme si, že je tato vzdálenost rovná vzdálenosti bodu A a P. Nejprve si určíme parametrické vyjádření přímky P, která je kolmá k rovině alfa a prochází bodem A. Poté najdeme souřadnice průsečíku této přímky s rovinou alfa a nakonec vypočítáme vzdálenost bodu AP, která by měla odpovídat námi vypočítané vzdálenosti podle vzorce, tedy D rovná se 6. Z kolmosti přímky a roviny vyplývá rovnost normálového vektoru roviny alfa a směrového vektoru přímky P. Tedy máme souřadnice směrového vektoru hledané přímky P 1, minus 2 a 2. A dosazením souřadnic bodu A, kterým přímka prochází, a směrového vektoru UP, pak dostaneme parametrické vyjádření kolmice označenou P, tedy x se rovná 4 plus t, y se rovná minus 3 minus 2t a z se rovná 3 plus 2t. Průsečík přímky P a roviny alfa pak určíme dosazením souřadnic přímky P do obecné rovnice roviny alfa. A opět dostaneme lineární rovnici o neznámé t, kterou vyřešíme a parametr t, v tomto případě t se rovná minus 2, dosadíme do parametrického vyjádření přímky P. A tak získáme souřadnice průsečíku P, tedy bodu přímky P a roviny alfa. 4 minus 2 je 2, minus 3 plus 4 je 1 a 3 minus 4 je méně 1. Nyní vypočítáme vzdálenost bodu A a P dosazením do příslušného vzorce a dostaneme, že vzdálenost je rovná 6. Vzdálenost dvou rovnoběžných rovin alfa a beta je rovná vzdálenosti libovolného bodu A jedné roviny od druhé, například bodu A roviny alfa od roviny beta. Ukážeme si to na konkrétním příkladě. Máme určit vzdálenost dvou rovin alfa a beta daných obecnými rovnicemi. Nejprve zjistíme, zda jsou tyto roviny rovnoběžné,
a to pomocí souřadnic jejich normálových vektorů. Vidíme, že normálový vektor roviny beta je dvojnásobkem normálového vektoru roviny alfa, a tedy z toho vyplývá, že roviny alfa a beta jsou rovnoběžné. Nyní musíme zúčit souřadnice libovolného bodu roviny alfa. Zvolíme si například, že bod A bude mít xovou a zetovou souřadnici nulovou a vypočítáme pouze jeho ypsilonovou souřadnici. A to tak, že dosadíme do příslušné obecné rovnice roviny alfa a dostaneme 2 krát 0 je 0, minus y plus 3 krát 0 je 0 plus 1 se rovná 0. A tedy y souřadnice hledaného bodu A roviny alfa je rovná 1. Tedy souřadnice bodu A 0, 1, 0. A nyní už stačí určit vzdálenost bodu A od roviny beta. A to dosazením do našeho známého vzorce a dostaneme, že D se rovná 3 odmocnění ze 14 lomeno 28.